Co my víme, co ostatním vlastně může pomoct. A tak se splétají ty životy naše, jednotlivé pramínky, se splétají do toho proudu života, kde můžeme být neustále překvapováni, pokud se nesnažíme mít život pod kontrolou. Když se snažíme život mít pod kontrolou, kontrolovat svůj vlastní život, no tak nás nemůže překvapit. Pak nás může jedně zklamat, ohrozit, vyděsit, polekat. Ale nemůže nás překvapit, protože se vymyká kontrole. Život se neustále vymyká kontrole. Kontrola, to je pomatenost lidské bytosti, která kontroluje děti. Vytvořili jsme systém výchovy, kde kontrolujeme děti. Vychází to právě z těho dvojího pojetí, jestli ta bytost, to dítě je dokonalé božství, perfektní, nekonečný potenciál, fantastický potenciál, který může rozvinout všechno, co v něm je, pokud mu umožníme, aby to rozvíjel, pokud vytváříme prostor pro to rozvíjení, no nebo můžeme jít, že máme takový hajzla tam, který opravdu nesnesitelně se chová a pěkně je potřeba ho ořezat od začátku jako a řezat tu havěť žádnou nešetří. Mudroval Bobš o pondělí velikonočním, jak říká Jan Vodňanský. A z toho vychází ten systém výchovy, ta představa. A jednou jsme si představili, že děti bude asi bavit ve škole sedět v lavici a nehýbat se. Zřejmě existují dospělí, kteří se domnívají, že pro dítě to je úžasně prospěšná věc. Že někde sedí a nesmí se hýbat 45 minut. Dítě musí pochopit, že hodina ve škole trvá 45 minut. Už to samo o sobě je podivná situace, ale prostě je to tak. A tamto dítě se nesmí moc hýbat, nehýbe se, sedí. Já jsem z generace, která seděla s rukama za opěradlem, takhle jsme seděli. Říkali nám, že to prospěje té páteři, že to bude vynikající. A mohli jsme se protáhnout, když jsme se chtěli přihlásit. No, protože... A pak byla přestávka. A o přestávce jsme se mohli jakoby pohybovat. Nemuseli jsme být úplně znehybněni, ale ty věty byly: neběhejte, neskákejte, nedupejte, nekřičte, nehoňte se, neperte se. To znamená, všechno to, co děti milují, jsme nemohli dělat. Byli jsme jako vězni na vězeňském dvorku. O velké přestávce jsme se dokonce procházeli ve dvojstupu. Za ruku. Krásně. Bylo povznášející. Naše dětská srdce plesala radostí, že konečně je pohyb. A pak přišel tělocvik. Aspoň to, co by nás mohlo bavit, naprosto zničené nějakými pitomými gymnastickými cviky. Byli jsme vysazeni na bradla, na kruhy. Točili jsme se na nějaké nesmyslné hrazdě, dělali jsme výmyky. Což pak o to, my, kteří jsme byli šikovní, tak nás to bavilo. Já patřil mezi šikovní a to měl dobrý. Ale byli tam takoví ti spolužáci, kteří nebyli tak šikovní. Pro ně byla hodina tělocviku utrpením, zoufalstvím. Budeme hrát na hodinou, děti, no a co tlouštík tam jako... No. Pak si mě chyťte. Děti, kdo bude první? Kdo spočítá první úlohu? Děti, kdo to napíše první? Děti, kdo bude první? Co to je za hru tohle? To je hra jenom pro toho prvního. Pro ty, co nejsou první, to není žádná zábava. A děti ve třídě za chvilku vědí, kdo bude první. No a začíná ta zakyslost. Začíná ten pocit, že to za nic nestojí. Já stejně první nebudu, tak co. A pak někdy ten člověk, který ví, že nebude první, je schválně poslední, vole. Piso? Já budu poslední. Ať se všichni honěj, vole. Já budu poslední. A nebo dokonce někdo upadne, má záchvat. Aby byl něčím výjimečný. A pak někdo začne sebe sama devastovat a ničit pomocí nějakých látek, přípravků, aby mohl být originální. Protože čím jiným by byl originální? A najednou se vytvoří to sebeničení, ten zvláštní způsob sebedestrukce,
který začíná tam, u té kontroly, u té potřeby kontroly, u té soutěže, u té soutěživosti, u toho porovnávání, u toho všeho, co nás vlastně ničí jako bytosti. Když bereme dítě jako bytost, jako nekonečný potenciál, jako tvůrce, tak si můžeme všimnout, že od úplného malička, od narození, okamžitě komunikuje. Pak si můžeme všimnout, že se pořád učí. Dítě se učí, ať už ho učíme nebo ne, ono se učí samo. Zajímá se o věci, leze, popolézá, ochutnává, uchopí, očichá, ohmatá, zkouší. Pořád se učí. To dítě to dělá pořád a my najednou v 6 jeho letech máme pocit, že by jako přestalo. Že by přestalo. Proto když řeknete lidem zrušit povinnou školní docházku, tak řeknou, co by ty děti dělali. Jako, a kdo je bude učit? No nikdo samozřejmě, kdo by je taky učil. Učili se sami do 6 let, budou se dál učit sami. Existuje v Čechách teďka takový pan profesor Hejný, on má takový zvláštní systém výuky matematiky, který docela baví žáky, docela to funguje. A já jsem poslouchal rozhovor s panem docentem nebo profesorem Hejným v Českém rozhlase. A bylo to výborné, protože ten speaker najednou řekl, dobře, pane profesore, ale co když rodiče neznají vaši metodu, jak oni poradí tomu dítěti doma, když to dítě si nebude vidět rady? A pan profesor Hejný řekl, ale rodiče nejsou od toho, aby dítěti něco vysvětlovali. Pan moderátor se tak jako odmlčel a pan profesor Hejný řekl, ani učitel není od toho, aby dětem něco vysvětloval. A to už moderátor nevydržel a řekl to, co byste řekli každý druhý z vás. To znamená, a kdo mu to teda vysvětlí? A pan profesor Hejný řekl, kamarád, spolužák. Jedině takové vědění je živé, víte? Jinak je to mrtvé, prázdné, mrtvá autorita, strnulá. Proto dítě je to nezajímavé. Hejný učí matematiku tak, že zadá třeba úlohu a děti vytvoří hloučky. Sejdou se v hloučcích a společně řeší tu úlohu, ty děti. Některé je rychlejší, některé je pomalejší, ale nikdo se nikomu nevysmívá, nikdo se nikomu nesměje. Spolu prostě řeší tu úlohu. A ten moderátor řekl, no dobře, a co když tam někdo jako neprospívá, jak probíhá to doučování? A ten profesor Hejný řekl, to se nestává. Nikdo nezaostává. Všichni postupně to pochopí. Někdo rychleji, někdo pomaleji, ale pochopí to, protože proč by to nepochopili? Na tom není nic nepochopitelného. Na těch úlohách, na těch případech. A ty děti si to navzájem vysvětlí. A děti si to někdy dovedou vysvětlovat překvapivě rychle a zajímavě, dokonce způsobem, který dospělí ani nechápou. No, protože to dítě řekne, no to je takhle, pojď, hop, teď ten dospělý, co řekl? To já mám s vnoučatama, já mám 4 vnoučata a když oni někam vezmou něco na tom počítači, takovou tu hru nějakou, tak já vždycky říkám, co teď děláte? A oni to, dědo, tady takhle musí sbírat ty kostky. Já říkám, no ale jak to sbíráte? Oni, no takhle, blablabla. A jenom koukám. A jim to jde, oni si to řeknou. Je jim 12, 10, 8. A tak si to řeknou. A protože si to takhle říkají, tak ta malá, ta nejmenší se naučila číst asi ve 4 letech. Začala číst. Jen tak, protože oni četli už, že jo, taky, ty starší. Tak začala nějak číst. Pak jsme zjistili, že čte i vzhůru nohama. Protože ona byla zvyklá koukat z druhé strany. No tak, oni si četli knížku a ona koukala. A normálně, tahle ta 4letá Viola, já jí říkám, Violo, ty prej umíš číst? A ona říkala, umím, dědo. Já říkám, tak mi tady to přečti. A ona začala číst nějakou pohádku a řekla, umím to i v obráceně. A otočila a četla dál. A můj syn mi říká, ale ona to umí z paměti, to ona to tak jako... Tak jsme jí dali nějaký buklet, nějakého CDčka, který nemohla znát a četla to tam v obráceně. Teď si představte, že ona půjde do školy a začne tam číst takhle v obráceně tu knihu. Co jí asi řekne učitelka? Prosím tě, dej si to normálně. A ona ztratí tu schopnost. A ona postupně ztratí tu schopnost, tu, kterou jsme měli všichni, když jsme byli malí, telepatii, číst to pospátku, popředu, mluvit pospátku. To všechno, co jsme uměli, prostě ztratíme, protože někdo nám řekne, to se nedělá. To je ta kontrola, to se nedělá. Proč se děti neučí psát oběma rukama ve škole? Jak to, že píšou jenom jednou? Proč se naučí oběma? Děti se to klidně naučí oběma. Moje dcera se začala učit najednou psát levou rukou, když jí bylo 12, tak koukám, píše levou rukou. Říkám, co to děláš? A ona řekla, mě to zajímá, tak jsem to chtěla zkusit.
A dcera píše oběma rukama, píše zrcadlově, takhle kolem zrcátka, ze zhora, ze zdola, zprava, zleva. Tak píše, jako jen tak to zkusila, zajímalo jí to. No to všichni umíme. Psali bychom i nohama samozřejmě. Existují lidé, kteří se narodí bez rukou. Když jste někdy viděli ty dokumenty o těch lidech, tak víte, jak ty lidé nohama dokážou úplně všechno. Dokonce to působí tak neuvěřitelně. Na YouTube je taková dívka, která si líčí oči nohama, že jo? Ona sedí u stolu, protože mají hrozně šikovný ty nohy, tak si došla, ona si takhle třeba opře nohu, když se potřebuje, jo, chodidlo má tady. A teďka ona těma nohama si líčí takhle a to už vám ani nepřipadá jako nohy. Postupně se jako nechápete, jak to tam děje celý, že tam ten kloup je jiný, ona to od dětství prostě trénovala, píše na stroji, na počítači, nohama, jí příborem, ano, jí příborem, nohama. Zkuste se najíst nohama někdo. Kdybychom to trénovali od malička, všichni to umíme. Mohli bychom sníst mnohem víc jídla. Jedli bychom rukama nohama. A vznikne představa té kontroly, té potřeby kontrolovat to dítě, vnucovat mu to, co se má učit. Dneska už to je dokonce diagnostikované, tato úchylka, a říká se tomu adultismus. Je to dospěláctví. Porucha v hlavách dospělých lidí, kteří se domnívají, že automaticky vědí lépe, co má to dítě dělat. A protože to vědí automaticky, tak reagují bez váhání. Tam si nesedej, co tam děláš, prosím tě, co to tam děláte? Přestaňte s tím okamžitě. Kde jsi to našla, tohle ty prase? Co to... Vy jste se zbláznili opravdu, co to tady děláte za bordel? Jdeme. Musíme jít. Teď mu něco vysvětlete tomu dítěti, je 4:30. Zkuste si mu psovi to vysvětlovat. Je 4:30, jdeme. A my tak mluvíme na ty děti. Co to děláš? To je věta. Hele, věta, co to děláš? Posledně si tu větu. Dítě něco dělá, přichází dospělý. To dítě si myslelo, že je chytrej docela. Dítě víceméně se domnívá, že rodiče jsou chytří. Ono dlouho si to myslí. Dlouho, protože oni všechno vědí. I to, na co se dítě ani nezeptá, oni už vědí. A říkají mu to je slunce, to je nebe, to je nos, to je ucho, to je oko. Toto dítě vůbec neví, že to je oko, to dítě to neví. Dítě neví, že to je nos. Teď se to dozví od toho dospělého, no to je úžasný objev. Nedozvědělo se nic. Dozvědělo se pouze, jak se tomu říká. Kdyby ti rodiče byli normální, tak by říkali, tomu se říká nos. Nevíme, co to je, ale říká se tomu nos. Co to je a jak to funguje, co to je za fantastický aparát a kam až pokračuje, to my přesně nevíme. Je to prostě úžasný zařízení. Rozeznává to bilion niancí. Čich je vůbec nejschopnější náš smysl. Je schopen rozeznávat biliony niancí. Kam se hrabe oko, kam se hrabe ucho. Čich je. A kdybyste se podívali na člověka, tak to vidíte, je první. No je první, ne? Frňák je tady, je první, my jdeme za ním, že jo, je to logický. On nás vede. Nos, čich. Když to někde smrdí, no tak nám to tam smrdí. Když nám to tam voní, no tak to voní. Dokonce se říká, když někdo mluví něco divného, tady to začíná smrdět. Bacha, začíná to smrdět. Já mám autistického kamaráda, který, když někdo lže, tak on cítí smrad. On to cítí opravdu reálně a on vždycky žádá ty svoje známí, prosím vás, nelžete v mojí přítomnosti. Mně to je velmi nepříjemné, já cítím strašný smrad. A on mi říkal, stejně to zase zkusej. Chtěj si mě vyzkoušet. Zase zasmrděj. No. Některým autistům to smrdí, když lžeme. A dospělí jsou posedlí představou kontroly, takže říkají dětem ty omezující věty neustále. A samozřejmě je to to nejhorší, co můžete udělat, protože vytvoříte okamžitě v dítěti touhu jít proti tomu. Jakmile to dítě se staví takzvaně na vlastní nohy, to znamená v té pubertě, když odhazuje ty berle těch rodičů takzvané a staví se na vlastní nohy, tak pokud bylo dítěti bráněno v mnoha věcech, tak je začne dělat. Ono si počká, ono přežije těch pár let v té hibernaci doma. Počká si v klidu. A pak udeří.
A čím víc to muselo potlačit, čím víc to muselo dusit, čím víc muselo zakrývat svoji skutečnou touhu, svoji skutečnou povahu, tím intenzivněji to potom vyvře. A pak to je to, ty věty. Kdo si myslí, že seš? Protože rodiče nevědí, kdo to je. On tam s nima bydlí teprve 12-13 let a oni nevědí, kdo to je. Kdo? Od koho to máš? Protože oni nevědí, od koho to má tohleto. Od nás to nemá, maminko, víš, že ne? My jsme dělali to nejlepší. Od koho? Kde jsi tohleto chytil? No kde? Kde asi? Já jsem jednou říkal svojí dceři, který je 27 let, tak jí říkám, hele Agáto, já jsem tak rád, že vy s tím Martinem jste se nekoutali, to je její bratr, že jo, syn náš společný, o 3 roky starší. A já jí říkám, já jsem tak rád, že jste s Martinem nečuměli na tu televizi, že jste si to nepouštěli ráno. Děti prostě měli večerníčka, to byl takový jejich jediný pořad, a pak jsem tam nějaká pohádka, a jinak nic. A ráno takový, že by se to jako zapnulo, takový typ, jak tam poskakují ty lidi podivný, tak to ne. To se prostě nepoužívalo u nás. A já jsem říkal Agátě, teďka po těch letech říkám, já jsem tak rád, hele, že vy jste to tak zvládali s Martinem, jak jste to prostě, že jste si hráli, že jste se zabavili, že jste to nepotřebovali, že jste si nepouštěli tu televizi. A moje dcera řekla, teď by to ani nešlo. A já jí říkám, jak to? Když jsme vám to nikdy nezakazovali? A ona řekla, ale ty by ses tak podíval. Jsem se dozvěděl po těch 25 letech, nebo kolika, po 20 letech jsem se od svý dcery dozvěděl pravdu. Že kdyby mě se někdo ptal, tak já bych všem řekl, nikdy jsme jim to nezakazovali. No ale ona viděla, že bych se tak podíval. A my působíme na děti často jenom pohledem, tou energií. My si myslíme třeba, že ne, že jsme nic neřekli, když jsem mu nic neřekl. To jsou rodiče třeba dětí, existují problematické děti, třeba autistického typu nebo s poruchou autistického spektra, a oni mají někdy sebezničující tendence. Ty děti už jako malinký třeba tlučou hlavou do zdi nebo se zraňujou. Můj kamarád je lektor. On je autista, který je lektorem pro autisty. Je to vědomý autista. On jak si pomáhá rodičům takových dětí anebo těm dětem. Protože je schopen telepaticky s nima komunikovat. Tak je schopen těm rodičům říct, co to dítě chce. Proč se tak chová, co to má znamenat. Proč? Většinou ty děti třeba nemluví dlouho, do 5 do 6 let nemluví. Dokonce existují třeba, že mají diagnózu, že nebudou mluvit nikdy. Dokonce existuje třeba představa, že budou mentálně postiženy. Teď takovýhle 13letý chlapec v Čechách vydal knížku. Autista. Začal mluvit až v 6 letech, do 6 let neřekl nic. Byl opožděný, jakoby ve vývoji. No pak normálně nabral, začal mluvit, rozmluvil se, je docela vtipnej, chodí do normální školy, má tam asistenta a zvládá to normální učivo. V klidu. Tehdy byla řečena diagnóza odborná, kontrolovací, kontrolní. Nemocné dítě, postižené dítě, opožděné dítě, nebude se vyvíjet správně, nepočítejte s tím, maminko, budete mít nějakýho Jo. A tenhle ten kamarád, lektor, říká těm rodičům, nemůžete předstoupit před své dítě, které je velmi senzitivní, je telepatické, nemůžete třeba před něj předstoupit hned po návratu z práce. Nemůžete jít z práce a přijít s tím obsahem vědomí z té práce domů před to dítě, protože váš obsah vědomí bude roztrhaný, rozevlátý, bude plný divných emocí, protože ten blbec mi řekl tamto, ta kráva zase chtěla tohleto, z toho posral prostě co oni. Vymysleli takový hovadiny, než jsme tam seděli 3 hodiny, jsme poslouchali takový keci. A když přijdeme domů s tímto obsahem vědomí, tak to telepatické dítě praští hlavou voze. A co řekne ten rodič? Ještě jsem mu ani nic neřekl. Vidíš to? Viděla jsi to? Neřekl jsem ještě nic a on už tady tohleto. No a on říká těm rodičům, musíte se stavit někde v přírodě. V Dreamlandu. U nějakého stromu, který je krásný. Nebo u vody. U potůčku, u fontány. U jezírka. A tam zkuste vyladit stav svého vědomí. Harmonizujte. Pročišťujte, usazujte ten kál. Usazujte ty usazeniny. Filtrujte. Dojděte až k té čistotě toho jasného vědomí. A pak jděte domů. No a ti rodiče, kteří tohleto praktikují, dosvědčují, že ty děti se ihned mění. Ihned.
To dítě totiž nečeká na nic jiného. Představte si telepatické dítě, které čte myšlenky svých rodičů. Existuje svědectví třeba jedné maminky, která uvěřila diagnóze pro toho syna, že je autista a že žije ve svém vlastním světě, že je někde mimo. Že ten syn je ve svém světě. A ona takhle s ním trpělivě byla, on tam s ní byl vždycky doma, něco si tam hrál, nějak se tam do něčeho zabral. Ona byla zvyklá na to, že on si tam je v tom svém světě, že on s ní nějak jako nemluví, nekomunikuje, on taky nic neříkal. A ona tak jednou žehlila a poprvé v životě jí napadlo, že by mohla být manželovi nevěrná. A v tu chvíli se z toho kouta, kde si hrál ten syn, ozvalo ne. A ona zjistila, že ten syn, o kterém si myslela, že je trvale v nějakém svém opuštěném, uzavřeném světě, že je na ní stále telepaticky napojen. Existuje jiné svědectví maminky, co měla ty dva slavný, takový ty indigový děti. A ta Argentinka, že vyšla ta knížka, nějak se to jmenuje, nevím, Duhové děti. A ona tam popisuje, jak šla do koupelny, tam se česala, protože se chystala na schůzku s kamarádkou a přišel její 3letý syn, Marko, a řekl, chtěl bych jít s tebou, mami. A ona řekla, to nejde, Marko, já mám pracovní schůzku. A on řekl, jak je snadné lhát. A ona mu říkala, jak jsi to poznal, že lžu. A on řekl, já vidím myšlenky v tvojí hlavě, mami, ale nemusím to dělat, jestli nechceš. A tak pak to dítě ztratí tu schopnost. Protože rodiče si to třeba nepřejí, aby to dítě bylo telepatické. Je to pro ně krajně nepříjemné, že ono zná zákoutí jejich myšlenek. Je to pro ně strašidelná představa, že by někdo, vůbec někdo, mohl vidět do jejich hlavy. Máme sousedku v Černošicích a ta má takového syna. Já jsem se jí ptal, co tě naučil ten syn. A ona řekla, naučil mě mluvit pravdu. Protože když mu neříkám pravdu, on se otočí zády. Jakmile začnu lhát nebo používám nějakou manipulaci, nějakou techniku, snažím se ho nějak obelhat, on se otočí zády. On si nevšímal. Jakmile mluvím pravdu, syn jenom září, svítí, nespouští ze mě oči, je nadšenej. A ona říká, no tak jsem zjistila, že musím mluvit pravdu. To jsou ty děti, které nás to třeba učí. A když nemluvíme pravdu, tak se od nás odvracejí a pak takzvaně zlobí. A my se zlobíme na ty děti, že zlobí. A nechápeme, že oni třeba nám jenom sdělují, že nemluvíme pravdu. Že děláme adultismus. Jo. Vytváříme dospěláctví. Pušte ho sem. To je náš člověk, to je náš lektor. To je ten učitel. Nebo učitelka? Učitel. A jak se jmenuje? Tommy? Toby. A mám vnuka Tobiáše, tak tomu rozumím. Kolik ti je, Toby? Máš úplně ženský hlas. A tak jsem chtěl zmínit tohleto na začátek toho setkání. Dneska vůbec nevím s tím, jak se to tady vyvinulo, jak tak sedíte různě, jestli dělat nějakou přestávku nebo ne. Skoro mám pocit, že ne. Protože když ji uděláme, tak už se nesejdeme. To už se nepodaří. Tady byly takový dobrý názor, třeba někdo se bude bát o své místo. Tak ho neopustí. Prosím vás, tady jsem seděl já, jo, hlídejte mi to tady. Tak kontrola. Existuje divadelní představení, který hraje taková partička potřeštěná, hrajou to jako cirkus, spolupracovali s nimi bratři Formani a oni udělají to, že v půlce představení řeknou a teď si všichni přesedněte. A teď ty diváci, no co to, tohleto. A teď některý běžejí hned, že jo, jako. A ty pomalejší, do prdele. Já měl místo vepředu. V půlce to prohoděj prostě, rozházejí to. Je to fakt úžasný pozorovat ten pocit těch lidí jako tohle. To bylo moje
moje místo. Znáte to moje místo? Sedíte na mém místě. Já jsem měl souseda na chatě, když jsem byl malý kluk a ten člověk mě fascinoval. To byl už starý pán a on jezdil autobusem na tu Sázavu nebo ze Sázavy a on musel sedět na svém místě. A jeho místo bylo nějaké ta druhé sedadlo za řidičem u okna. A on kvůli tomu chodil o hodinu dřív čekat na ten autobus, aby mu nikdo nezabral jeho místo. Protože to bylo jeho místo. Ale ne všichni to věděli, že jo? Tak on... Jednou jsem zažil opravdovou hádku a soutěž dvou invalidů, kdo je starší a kdo je poškozenější. Hádali se o to jedno místo. Taky mám. Dvojku. Kolik je vám? 78, mě 83. Tak si vysedněte na klid. To už neřekl, to bych řekl já. Pojďte sedneme si sem oba. Já budu ve spodce mladší. Jakmile podřizujeme svůj život kontrole, představě kontroly, která do nás vstoupí, prostě to do nás vstoupí, tak jak se to učíme od dětství, kontrola, test, kontrolní testy. Uděláme si děti kontrolní test, ano? A, B, A, B, A, B. A, B, A, B, A, B. Tak, a jedeme. A teď máte na to 8 minut. A teď si představte, že je tam dítě, které té úloze nerozumí. A řekněte mi, jakých 8 minut svého života stráví. Jakého poznání dojde v té slavné škole, když tam těch 8 minut sedí a... Co to je za blbost? Neopisovat. Což pak takhle potom fungujeme v životě? Což pak takhle funguje život? Takhle fungují včely a rostliny a voda a mraky a země? Což pak fungují tak, že jakože nespolupracují? Což pak fungují tak, že každý a neopisovat? Já jsem včela určitého druhu, ode mě neopisují. Vypadní čmeláku. Podívej se na ně, jak tady zvědavě obletuje. Všichni se učí a všichni sdílejí, ať jsou to velryby, ať jsou to včely, ať jsou to čmeláci. Je to zvláštní, když potom dneska to studují vědci, že jo, tak jsou udivení, jak se učí včely, jenom tím, že koukají na jiný třeba. Oni tam učí třeba včely, že je nechají tahat takový provázek, aby se dostali k takovému něčemu sladkému. A zjistí, že ty včely to rychle pochopí, vytahují provázky, ale jiný včely na ně koukají přes sklo. Pak oni pustí tyhle včely zpoza skla, ty už vědí, o co jde, takže... A teď všichni... Včela je inteligentní. To je objev. Já mám rád ty vědecké objevy, že třeba kojení prospívá dětem. Potvrzeno vědecky. Muži si zvyšují imunitu pohledem na nahá ženská ňadra. To by člověk nevěřil. Prokázali to Francouzi v náročných výzkumech. Skupiny dobrovolnic a dobrovolníků. Ano, ano, děvčata, no tak, pojďte do toho. Tady musí jít imunita nahoru. Chlapi mi připadají trošku nezdraví tady v tom sále. Co asi dělají děti? Co si prohlížejí na sobě? Jak zvyšují svoji imunitu navzájem? No, a naše kontrola řekne, tohle ne. Že se nestydíš. Co jste tam dělali? My jsme měli jeden z největších průšvihů na škole. Byli jsme na škole v přírodě. To víte, pusťte děti do přírody, že? To je nápad. Byli jsme v 5. třídě. 5. třída, kolik nám bylo? 10? 10 je v 5. třídě? 11? No tak. Takže? A teď ta největší zábava mezi klukama byla navzájem se jako chytit za ten pytlík. Tomu se jako říkalo vybrabčit se, jo? Tak. Ohromná sranda. Bavilo nás to. Byla tam s náma dcera naší paní třídní učitelky. Té dceři bylo tehdy 16 let. Takže před ní to ještě nás víc bavilo.
No a nenapadlo nás, že ona to řekne té mamince. Takže já jsem přijel ze školy v přírodě, pak byla třídní schůzka. To je taková ta zvláštní okamžik, kdy rodiče si připadají provinile a jdou do školy. Sednou si do lavice, teď se jenom jako bojí, co budou slyšet. Pak se vrátili moji rodiče z třídní schůzky. Maminka měla vážný výraz. A řekla, Jardo, pojď sem. A já si pamatuju, že telepaticky jsem všechno okamžitě věděl. Okamžitě jsem věděl přesně, o co se jedná, ona nic neřekla, ona vůbec... No, já jsem to jenom odečet z toho obličeje, všechno tam bylo nahráno. Tak jsem řekl, tak já už to dělat nebudu. Jestli je s tím nějaký problém. Protože by tam mohl být strach, aby se chlapci správně vyvíjeli. Aby z nich náhodou nebyli nějací takoví. Existuje zvláštní, to je typická adultistická představa, že když dítě něco dělá, že jako to potom bude dělat pořád. Například, že když hraje na počítači, že bude pořád hrát na počítači. Pořád chodí rodiče a říkají mi, co mám dělat. Pořád leží na tom počítači. A já říkám, většinou řeknu, umožněte mu aspoň jeden den v týdnu, aby řídil vaši domácnost. Ty rodiče řeknou, cože? Jak by mohl řídit naši domácnost? Já říkám, tak jestli umí hrát na počítači, tak může řídit domácnost. Jestli rozumí tomuhle, porozumí i tomuhle, to není složitější. A ty rodiče řeknou, jak si to jako představujete? A já řeknu, to dítě je na tom počítači protože to řídí. Ono je tam šéfem, ono to celý šéfuje. A jinak žije pořád v podřízeném světě. Pořád je podřízený rodičům, vychovatelům, dospělým, představám, záchvatům dospělých. Ono potřebuje mít prostor, kde to řídí. My jsme to měli, když jsme byli mladí venku, v přírodě, hráli jsme fotbal, chodili jsme, lezli jsme po stromech. Tyhle ty děti mají ty počítače, tam to hrajou. A pak jsem řekl té paní, jsem říkal, a taky je potřeba, aby byl v přírodě, sám v přírodě. A ona říká, my chodíme do přírody, hodně jezdíme, to my jezdíme do přírody. Já říkám, jasně, ale je tam sám ten syn, on je tam sám? A ona řekla, no sám tam není, co by tam dělal sám? A já jí říkám, ale on tam potřebuje být sám. A ta paní řekla, to on nám pořád říká. A já říkám, tak na co se ptáte? Proč se ptáte mě, když váš syn vám to jasně říká? Vy se mě ptáte, co máte dělat se svým synem a je vám jedno, že vám to rovnou říká on? Protože adultista to neslyší, že jo? Dítě něco, no, ale blbosti. Takže zeptáme se někoho moudrého, pane Dušek, kdybyste byl tak hodný. No, tak vy nám říkáte to samý, co on? To snad není možný. To jsme dopadli teda. Půjdeme k někomu jinému, k nějakému expertovi. Expertovi na výchovu. Existuje případ z Ameriky, to je slavný případ, jako 100krát obletý, že jo. Holčička ve škole, hyperaktivní holčička. Podskakovala pořád, rušila při hodinách, sebou pořád mlela. No, tak už to byl problém. A už to byl psycholog, a už to byl psychiatr. A naštěstí psychiatr byl nějaký osvícený psychiatr. Chvilku tak povídal s holčičkou a s tou maminkou. A pak řekl té holčičce, zůstaň tady sama chvilku, prosím tě, já si potřebuju s maminkou něco popovídat. A když odcházel z té místnosti, tak zesílil rádio. A vyšli ven a přes takovýto zrcadlo pozorovali tu holčičku, jo, takovýto, co ta holčička si myslí, že je to zrcadlo, neví, že se na ní koukají ti dva tam. A ta holčička tancovala. Sama v místnosti tancovala. A ten pan psychiatr řekl, maminko, máte tanečnici. Vaše dcera musí tancovat. A ona to je nějaká jedna z těch nejslavnějších choreografek amerických. A ještě do toho všeho těch nejbohatších. Představte si, kdyby tehdy potkala jiného pana psychiatra a ten mi řekl, utlumíme to. Dáme to pod kontrolu, dáme jí takový prášky, to jí neuškodí. Ona bude klidnější, ve škole budou spokojenější, spolužáci a všichni. A ona bude tak takový mátožný pohodě přežívat. Naštěstí potkala úplně jinýho. A to jsou životy, to jsou příběhy. To jsou ty odbočky, to je to, koho potkáme, na koho se naladíme. Ta maminka šla k tomu psychiatrovi, šla tam na to doporučení, ale stejně věděla, že to je nesmysl. Tušila, že je to nesmysl a potkala toho správného. Kdyby tam šla vyplašená maminka, vyděšená, vytřeštěná, se strachem z toho, že má nenormální dítě, tak by patrně potkala toho odborníka, který by řekl, zaléčíme to. Máme na to perfektní preparáty a bude výborně spát. Celý den. A přitom bude krásně plnit povinnosti. Bude schopna plnit povinnosti. Kam se blížíš, Hansko?
Musíš ven? Máš dojem, že jsi vevnitř? Ne, dělej to, dělej. Co je to? To ne, to já až po. Před ani při ne. Já piju tu vodu jenom. Jak vidíte, zatím jenom tak s ní jako flaškuju. Tak to jsem si říkal, že bych vám tak řekl na úvod toho setkání. A kolik je hodin? Už je konec? Nečekal jsem, že skončím úvodem, ale času dost. chtěl jsem jenom naznačit ty příběhy, ty možnosti, to, co se v nás probouzí. Mladší, uvolněte místa starší.